Takže Pepiku, snad už to nahrává, kurva, už jsem nahrával asi 4x. Tady je song, kterým ti gratuluju k promoci. Jsem složil přímo pro tebe, jo? Ještě jedna... Sakra. Ještě jedna teskná. Jako vzpomínka na dobu, kdy jsme ještě byli kámoši. Skoro jsem to, ale vidíš, že tam ta snaha byla, že jo?